Dneska potřebuji uklidit víceméně celý byt, takže vás vezmu sebou tím procesem a bude to takový jako generální úklid, lomeno takový běžný úklid, prostě nějaký věci potřebuju setřídit, vytřídit, tak do toho se pustím dneska a některé věci potřebuju prostě jenom oprášit. A ještě než se pustím do uklízení, tak jsem vám chtěla ukázat tady ten můj novej nejoblíbenější drink. Minula jsem teda měla hroznový víno, teďko je to melon a je to prostě takovejhle japonský drinkčík s kouskama kokosové dužiny, ale ono to nasaje chuť tady toho sladkého. Je to teda sladký, no, je to cukr, ale je to strašně dobrý a mají to jenom u Vietnamců, ale fakt to stojí za to. A jako první začínám praním prádla. Jelikož praní trvá nějakou dobu a já budu uklízet dalších x hodin, tak mezi tím budu postupně prát prádlo a věšet ho. Abych ho ale měla kam věšet, tak jdu sundat suché prádlo. Momentálně jsem vyprala tady tu krásnou deku nebo přehoz a mám tam také spoustu ručníků. Jelikož chci dělat trošku větší a takový organizovaný úklid, tak přitom, když takhle něco budu uklízet, tak to i rovnou zorganizuju. Což znamená, že tady jsem měla docela v nepořádku ručníky, takže se na ně teďko vrhnu. Mně se moc líbí tady ten styl balení ručníků vlastně do takového klubíčka. Známe to třeba z hotelu a myslím si, že to je takový trošku luxusnější způsob, jak mít doma uschované ručníky. Samozřejmě se v tom musí udělat čas od času pořádek, ale to je asi jako se vším, jako třeba s oblečením. Jako další jdu uklidit tady ten koutek, který máme vyhrazený na věci pro našeho pejska a vždycky je v tom hrozný bordel, takže já to jdu vytřídit, udělat v tom pořádek a hlavně jsem taky vymyslela novou metodu, jak mít hezky přehledně srovnané naše vodítka a také obojky pro pejska. Každý den také, když se vrátíme z procházky, tak mu utírám packy, takže je dobré mít po ruce i ručník. No a potom, co jsem se střídila tady ty dvě věci, tak se jdu vrhnout do kuchyně. My máme tady ty tři velké koše, jeden je na směsný odpad, jeden je na plasty a ten poslední je na papír. Do tady těch dvou dávám pytle a používám ekopytle. No a potom už se vrhám na nepořádek, který jsem nechala na kuchyňské lince. Je to z toho důvodu, že jsem celý den dělala věci do školy a dělala jsem videa a prostě postupně jsem jenom jedla a věci odkládala, takže teďko udělám v tady těch věcech pořádek a co je potřeba, tak dám do myčky nebo to umyju ručně. Jelikož dělám pořádný pořádek, tak jdu všechno oprášit a zbavit prachu, vydezinfikovat a samozřejmě začínám po směru hodinových ručiček, nebo spíš protisměru v tomhle případě, takže jdu uklidit jako první stůl, židle a potom už se přesouvám na kuchyňskou linku, kde máme naši tiskárnu, máme tady mikrovlnku. Dále tady máme varnou desku, která je plynová, takže všechno musím umýt a je tam toho spousta nalepeného, takže se jdu na toho pustit. No a pak pokračuju tady tím koutkem, kde je kávovar a kde máme tu největší pracovní plochu.
Jinak já jsem si vytvořila takový čistič, který je napůl taková bio-eko tabletka, která se hodí do vody a vytvoří vám to z vody čistič. Plus jsem tam vlastně dala ještě ocet, jablečný ocet, který má být dobrý na uklízení. Musím říct, že ten rozdíl, když použiju ocet na uklízení a hlavně na nerezové věci, nebo třeba jsem to použila na tu varnou desku, tak je to opravdu vidět, protože to krásně stáhne opravdu všechen ten vodní kámen a krásně to vyleští a vydezinfikuje. A to, že jsem tam dala právě tu tabletku a dal jsem tam pár kapek esenciálního oleje, tak to přebije i ten pach toho octu. V další fázi se pomalu přesouvám do obývacího pokoje. No a jak vidíte, tak náš syn má sice svůj vlastní stoleček, ale nedá se na něm nic dělat a můj táta je vždycky z toho úplně nervní, když tohle to vidí a já se teda budu dneska snažit to uklidit, protože se z toho stalo spíš takové místo na odkládání jeho hraček. Takže teď vezmu všechny tady ty hračky a dám mu je do pokojíčku a potom už jdu stolek otřít od prachu a vydezinfikovat. No a mezi tím už se mi doprala první pračka, takže jdu pověsit všechny věci, které se vypraly, a to proto, aby mohly schnout a já mohla dát prát další prádlo. Pak už se přesouvám do obýváku a v obýváku máme strašné množství prachu a to i když vlastně čistím všechno třeba dvakrát až třikrát do týdne, ale jelikož máme okna do ulice, kde jezdí auta a bydlíme ve městě, tak prostě ten prach je tam hned. Navíc pokud máte černý nábytek nebo nějaké předměty, tak ten prach se tam chytá podle mě ještě víc a nebo je aspoň víc vidět. No a pak už mi zbývá jenom ložnice, předsíň a koupelna a jako první jdu uklízet do předsíně, kde toho není úplně moc, ale je tam určitě co oprášit a já většinou přejedu ty velké plochy a hlavně úchytky na skříních a také opráším a umyju trochu dveře a to jak zevnitř, tak zvenku a věnuju se také zrcadlu, protože na to můj syn strašně rád sahá. Jakmile máme, nebo spíš já mám už hotovo v předsíni, tak pak jdu do ložnice a v ložnici je to to samé jako v obýváku. Je tady spousta prachu, ten prach se tady opravdu drží a musím to teda oprášit, sundat věci z poliček, setřít to, utřít to, pak chci srovnat taky postel, takže tam srovnám prostěradlo a polštář a tak dále a tak dále. Ale tady musím říct, že to je docela rychlovka. No a jako poslední se přesouvám do koupelny a v koupelně zase stírám prach a to hlavně z tady toho místa, kam si věšíme naše ručníky a je to vlastně topný žebřík, který v létě není potřeba zapínat a slouží jenom jako takové odkládací místo na ručníky, ale v zimě krásně poslouží pro schnutí ručníků a navíc dělá krásnou atmosféru v koupelně, protože ji vyhřeje, ale drží si tam hodně prachu. No a pak už jdu mít vanu, toaletu a nakonec si vždycky nechám umyvadlo. No a když už jsem uklidila celý byt, tak samozřejmě nesmím zapomenout vysát.
a vytřít. Na vytírání tak to mám parní mop a tady to je taková vychytávka, kterou ráda dělám, a to je ta, že do vody, kterou naleju do parního vysavače, tak dám esenciální olej. Znamená to, že ten parní mop, když ho používám a vytírám s ním celý byt, tak tou párou krásně i ten byt provoní a máte hned vykouzlenou krásnou atmosféru. Tak to byl můj dnešní úklid bytu. Doufám, že se vám video líbilo. Na mém kanálu najdete mnohem více uklízecích videí. Podívejte se do složky úklid. Mám to tam přímo rozdělené, nebo spíš tam mám přímo složku, kde najdete všechna videa s úklidem. Pokud mě ještě neodebíráte, tak to určitě udělejte, zmačkněte tlačítko odebírat. Já vám za to budu moc vděčná a můžete se také těšit na další videa, která budou nejenom uklízecí, ale taky, no, to se nechte překvapit. Mějte se moc hezky, těším se na vás u dalšího videa a pa pa.